Ahoj, to jsou kozenci Guys and Ghouls. Dneska vám chci představit další Monster High panenku v základní edici ze třetí generace. Dnešní panenka se jmenuje Ghoulia Yelps. Je to dcera zombie a miluje videohry, miluje skateboardy. Její zvířátko je sovička, neboť sova má prý údajně něco společného se smrtí a ona už je mrtvá. A z první generace ji známe jako strašně chytrou zombie, která jediný zvuk, který umí vydávat, je... Ve třetí generaci tahle Ghoulia ale mluví. Svojí guly z první generace jsem si nechala doma, teď jsem u přítele, ale hodím vám sem záběr, jak vypadá ta původní a jak vypadá ta moje nová. Takhle si můžete rychle okouknout. A už z prvního pohledu vidíme, že prostě ta první generace měla nádherný oblečení. Prostě fakt tady musím přiznat, že první generace byla fakt krásná. Tahle má taky hodně do sebe, líbí se mi ten obličej, všechno, ale má strašně silný obočí. Prostě ta Ghoulia z první generace měla podle mě mnohem hezčí obočí a hele ten outfit. Přijde mi takovej moc jednoduchý, ale oni téhle postavě hodně změnili charakteristiku. Takže já si jdu vyšmykat z obalu. Tak, už jsem sundala ten plastový kryt, ať se nám tak neleskne. A tady si prohlídněte její outfit. Líbí se mi ta platforma, že je udělaná, a to vypadá jako mozek. Má takhle šedý boty s růžovými tkaničkama a všimněte si její kůže. Původní Ghoulia byla šedá, tahle Ghoulia je světle zelená, spíš to vypadá jako kůže od Frankie, i když nová Frankie ze třetí generace je spíš světle modrá. A Laguna je tady růžová, prostě ty barvy pleti se trošičku pozměnily u všech panenek. Úplně mi ladí s mým jedním nechtem, úplná shoda, hele na to. Má takovouhle růžovou sukni, na který má mozko srdce, který jsou rozpůlený. Má na ní takhle zelený zip, má tričko, kde má taky mozko srdce. A takovejhle kardigan na sobě, který má taky na sobě motiv mozku. Ale jo, je pěkná, jdem si ji vyšmykat. Máme ji venku. Jestli jste si všimli, že Monster High třetí generace se dá už koupit v kamenných obchodech, ale mezi ty, co se prodávají, patří pouze Frankie, Draculaura, Claudine, Laguna a Cleo, Deuce, Abby a Claude. Ale úplně mezi ty první patřila pak ještě Ghoulia a Torelai a ty u nás vůbec prostě nikde v hračkárně nebyly. Já jsem ji sehnala na e-shopu pro konzole a mám strašnou radost. Já už Ghoulia ze třetí generace mám v její rakvový verzi, kde má neonové doplňky z Ultimate Secret rakvy a jsem strašně ráda, že konečně se u nás dala sehnat taky Ghoulia z té první vlny třetí generace. Ještě bych strašně chtěla sehnat tu Torelai, protože ta má krásný dlouhý vlasy. A teď si pojďme prohlídnout Ghoulin obličej. Jak vidíte, má takovýhle brejle. Kosti. Já miluji ty monster detaily. Tady vidíte, že ona má strašně silný obočí. Oproti té první, ta měla takový tenoučký. Má náušnice ve stylu náhrobků, na kterých má Rest in Peace, vyrytý zkratku. Má dlouhý modrý vlasy. Ty vypadají kvalitně, to nebude žádná ta police rajda. A je krásná, líbí se mi. To v oblečení bych dala trošku možná jiný, určitě. Nevím, ta sukně se mi tolik nezdá. Já prostě ke Ghoulii se mi strašně líbí, jak má červený kalhoty. Prostě Ghoulina oblíbená barva je červená a tady mi prostě ta červená chybí, tu růžovou bych tam nedávala. Fakt bych tam radši zakomponovala tu červenou, mně se ten její styl z té první generace strašně moc líbil. Tohle je fakt jedna z panenek, který můžu říct, že ta první generace se mi strašně líbila a mnohem víc prostě. Ale i tak je tahle panenka rozkošná a doplňuje mi aspoň moji nekompletní kolekci. Ještě mi pak bude chybět Torelai a dalo by se říct, že už budu mít takovou tu základní partu nazbíranou. Ale oni furt vychází nový gulové, takže to je furt těžší a těžší. Tak, jdeme si vyšmykat doplňky. Jako první věc, co tady vyšmykám během chvilinky, je její čepička.
která je šedá a je na ní mozek. Jako další doplněk, který měla v ruce, je její rakvofón, který je prostě zelený sliz, na kterém je mozek. Omyla mi ten Golem mobil spát, tak nevím, jestli teď bude fungovat. Ups. Jako další doplněk, který se mi hodně líbí, je tenhle ten skateboard, tady má logo Monster High. A tady její oblíbený superhrdina, který ho strašně milovala v první generaci. Dokonce vyšla i sběratelská Gulie, která ho jakoby cosplayuje. Takže je to úplně hezký, že to tam dali. Že tahle Gulie, jelikož je pomalá zombie, tak se pohybuje na skateboardu, aby byla rychlá zombie. A jinak v tom seriálu ona má takový jakoby krátký vlasy, takový culíčky. Ale i Torelai má v seriálu krátký vlasy a panenka má strašně dlouhý vlasy. Takže na ty vlasy si moc nepotrpí. Tady je její batoh, který je modrý mozek. Se zipem jako rakví. Tak, tady máme svačinku. Vypadá to na nějaký popcornový kousky, což se ani nedivím, protože popcorn, když dáte k sobě, tak prostě vypadá jako mozek. S příchutí chili a sýra. Pak tady máme Monster High konzoli, která vypadá jako takový malý zelený Nintendo. Takže ji můžeme takhle dát do ručičky a Gulie si hraje na konzoli. A poslední doplněk je její krásné zvířátko. A to zvířátko je celý zagumičkovaný, protože má na sobě taky brejle, stejně jako Gulie. A jim budou taky sunda, to jsem nečekala. Takže tady máme syra Hoodlota, zní to trošku jak syra Lancelot, ale to je asi narážka. A on má takhle přizpůsobený nožičky a v té první generaci šlo, aby jí takhle seděl na ruce, tak to zkusíme i tady. A jo, hleda to. Může jí takhle sedět na ruce, když to dobře nastavíme. Ale mu furt padají ty brejlečky. Takže to by byla Gulie, její syr Hoodlot. A samozřejmě vám ještě ukážu tady syra a toho původního, ať můžete porovnat, který mazlíček vypadal líp. Vždycky ty z té třetí generace víc vypadají jako, má, jak se to jmenuje, Little Spatch Ops. Ale jsou roztomilý. Tady vidíte, že ty peříčka má ve tvaru srdíčka. A prostě fakt to vypadá jako pečopák. A to by bylo z dnešní rozbalovačky a představovačky panenky všechno. Podle mě se Gulie z první generace povedla o dost líp hlavně kvůli vzhledu obličeje, oblečení a tak. Ale i tahle má svý kouzlo a jsem ráda, že ji mám. Tak mi dejte vědět, kterou z Gulie preferujete, jestli Gen 3 nebo Gen 1. A mějte se krásně. Jak by řekla Gulie z první generace? Takhle já, ale rozhodně nemluvím. No já vím, no.